Ahoj, vítám vás u nového vlogu a rovnou se omlouvám, že vás tady takhle straším nenamalovaná, ale dneska mám jeden z těch dní, kdy jsem celý den doma, peru jednu pračku za druhou, to asi uslyšíte. Uklízím, stříhám video a venku je hnusně a je to prostě tak jeden z takových těch dní, který obvykle nenatáčím. Ale řekla jsem si, že než začnu natáčet zítra, že bych vám teďka mohla ještě něco říct ohledně Vildy narozenin, protože teďka už tak jako finišuju plánování. Já jsem mu koupila takovejhle nápis. Kupovala jsem to na Asosu. Tak teďka musím vykoumat, jak to tady zavěsím, jestli to vůbec nějak půjde a jak to vlastně bude vypadat a jak je to dlouhý, tak to teďka musím otevřít a podívat se na to. No a jinak zítra ráno ho chci překvapit snídaní, chci mu udělat lívance a právě pověsit ten nápis. Akorát já jsem počítala s tím, že už budeme v novém bytě na jeho narozeniny. Takže jsem si říkala, jak to bude super, že on bude v ložnici a já budu v té kuchyni a že budu mít jako klid si to tam všechno připravit a pak ho půjdu zbudit. No, tady je to teda trošku komplikovanější, jak jsme v té jedné místnosti a on prostě může vidět jako hned všecko. Ale na druhou stranu si říkám, že on je fakt jeden z těch lidí, který, i kdybych tady něco vrtala, tak se prostě nezbudí. Takže doufám, že to jako ráno vyjde a že bude mít překvápku a hezkou snídani. No, pak ho chci vzít dopoledne do planetária. Já jsem mu řekla, ať si udělá volný dopoledne. A pak ho vezme ještě na oběd. No a odpoledne jsem ho vyslala do práce a to vám řeknu všechno asi zítra odpoledne, ať vám teďka neřeknu úplně všechno. No, každopádně teda. Jdu to rozbalit, jdu vyzkoušet, jestli se mi to sem podaří nějak natáhnout. A tak. Hrozně se těším na tenhle vlog, doufám, že to bude fajn. A teď mi doprala pračka, tak jdu ještě vyndat. Já jsem teda původně myslela, že bych to zavěsila tady mezi ty dva sloupy dřevěný, ale je to docela krátký teda. Tak kam já to dám? Tak už jsem to vymyslela. Nebude to teda mít na snídani, protože to nejde, ale potom až přijde večer a bude tady mít dort, tak aspoň bude mít větší překvápko, protože mu to dám sem. Tady takhle na tu zeď to nalepím. A bude mít prostě překvápko, když přijde domů potom odpoledne. A velikostně je to akorát. Tak. A teď to musím schovat, než přijde domů. No a jinak ingredience na lívance bych měla mít snad všecky. A přemýšlím, jestli jsem ještě něco musela zařídit předem, ale fakt doufám, že ne. A že jsem připravená. Se těším. Tak. A já se jdu vrhnout na stříhání vlogu a na praní a takovéhle zajímavé věci. Vařila jsem si tady teďka černý čaj do mýho oblíbeného hrníčku a jdu pracovat na tom vlogu.
vyrážíme. A kam? Neřeknu. Ne, pojďme si společně užít tento podzim život. Co to mele? To takovou tu hudbu. Jakože už jsi starý? Smutno. Máčku, 26 je krásný věk. To já se těším, až mě bude 26. Jo? A to už budeš mít to. Vrásky. Dívej, jaký mám já. Takový. Jenže já tak nekrčím čelo jako ty. To jsou ty starosti z rodiny a života. To se mě někdo v komentářích ptal, že mám jako hrozně vyhlazený čelo a že se vůbec nehejbe, tak jestli v něm mám botox. Tak to přiznej. Řekni to. Tak prosím vás, je mi 22 let. Ještě, takže... Fakt nemám. Tak vyrážíme. Byla dáma narozeniny. Zdraví. Ej, my jdeme na výstavu autobus.cz. Ne. Vám. Děkuju. My jdeme rovně ještě chvíli. Nepodívej. Tak jsi na výstavu autobus.cz? Ano. To jsi přesně trefila, co jsem chtěl. To je nic není, lásko. Tak jdeme. Jde do planetária. Jo. Teď máš na planetky? No. Já jsem právě úplně původně chtěla do Národního muzea. No. Jenže jak je to teďka zadarmo, tak tam jsou úplně brutální fronty vždycky, že jo? Tak jsem si řekla, než abychom strávili 2 hodiny tím, že budeme čekat na Národní muzeum. My si zajdeme do planetária. Space fan. Super, jsme tu našli svoji věkovou skupinu. Ne, je to dobrý. Jsme tu my a tyhle děti. Tak miláčku, teď jdem na výběr, jo? Hrajeme nějakou hru, jo? No ne. Ale můžeš si vybrat, kam se půjdeme najíst. Buď do Forest Bistra. Ano. Nebo do Happy Bean. Ano. Nebo do Modrýho zubu. Vyber si. Tak se rozhodni a tam pojedeme. A ty si řekni, kam chceš. No to jsou tvoje narozeniny. To jsou naše narozeniny. To jsou tvoje narozeniny, ty si řekni, na co máš chuť. Tak ještě chvíli mi dej. Tak jo. Tak dám ti ještě 10 metrů na rozmyšlenou. Tak se musíme rozhodnout, kam pojedeme. Já nevím, menička. Se mrkni. Tak se Velda rozhodnul pro modrý zub. Jsem trošku čekala, ale i když jsi mi řekl, že jsi měl včera k večeři. Ale já bych to mohl jít půl. Rozdělili a já mu teďka jdu zvednout narozeninovej dort. Tak
Tak, já už jsem dorazila domů, mám tady teda dortík a koupila jsem ještě nějaký svíčky a jo, a dostala jsem ještě chlebík na ochutnání, tak to jsem zvědavá. Teďka je asi nějak, čekajte, se podívám přesně, za 8 minut 2 hodiny, takže já si jdu asi teďka rychle všecko připravit, ať to pak nehoním na poslední chvíli, protože Velda přijde, já nevím, tak za 2 hoďky a já ještě potřebuji udělat něco na počítači, takže to radši všecko udělám teď. Každopádně teda dort mám z Momo Café a asi víte, stěžuju si na to neustále, že tady nemáme troubu, takže já většinou Vildovi peču dorty sama a letos nemám kde, takže v Momo jsou úžasný a udělali mi pro něj čokoládový dort. A upřímně tak krásný, že už asi mu přestanu pést dorty, protože takhle hezký ještě ho nikdy neměl. No, tak z toho mám radost a věřím, že Velda bude mít taky radost. Ještě mu tam... Proč mi všechno vždycky padá? Ještě mu tam zapíchám takhle ty svíčky. Takže teďka tady asi půjdu trošku poklidit, protože ještě tam mám trošku bordel tady nějaký ze snídaně. A pak půjdu pověsit ten nápis. A asi zapíchám rovnou takový ty stojánky na ty jednotlivé svíčky do toho dortu, protože pak to bude asi rychlovka, než to zapálím. Každopádně se hrozně těším na večer. Tak, takhle přijde a takhle to tady bude mít. Tak, teďka teda k dárku. Já nevím jak vy holky, ale mně přijde, že kupovat dárky pro chlapa je vždycky prostě oříšek a obzvlášť teda pro Vildu, protože pokaždý, když se ho ptám, co chce k narozeninám, co chce k Vánocům, tak vždycky mi řekne, že neví nebo že nic. Prostě vždycky je strašně těžký pro ně něco vymyslet. Loni jsem mu právě dávala letenky do Madridu a lístky na Real Madrid, tak to mělo úspěch, z toho byl hotový. No a letos normálně poprvý něco chce. A teďka jsou teda dvě věci, které chce podle mě asi úplně nejvíc, a to jsou Apple Watch a AirPody. No a když jsme se bavili asi před měsícem nebo před dvěma, co by teda chtěl k narozkám, tak mi právě říkala, ať mu koupím ty AirPody. No a já jsem tak přemýšlela, že když počítá s tím, že mu koupím ty AirPody, takže mu schválně koupím Apple Watch. Takže jsem mu koupila tady ty chytrý hodinky, jako já nevím, co to všecko umí, já jenom vím, že na ně vždycky kouká, když jdeme okolo a že vím, že chtěl ty větší a ty černý, takže ty jsem mu koupila, doufám, že jsem teda vybrala ty správný, tak doufám, že z nich bude mít radost. No jenže, potom třeba poslední týden nemluví o něčem jiném, než o těch sluchátkách, prostě vždycky jak jeho kámoš je má a jak jsou úžasný a tak. A tak jsem úplně začala přemýšlet, tyjo, jako koupila jsem mu ty hodinky, vím, že bude mít radost, ale zároveň vím, že čeká na ty sluchátka. A tak jsem si prostě řekla, že mu je koupím taky. Takže chci to teďka udělat tak, že na ty hodinky jsem mu koupila takovouhle taštičku, ale ještě ji zabalím do tašky ze Zary, protože ještě vím, že si chce pořídit nějaký nový baťoch, nějaký jakoby elegantnější. A to jako taky, když hádal, co dostane k narozeninám, tak bylo to jedna z věcí, která ho napadla. Já totiž jsem se ho snažila teďka jako trošku zmást, aby tak strašně nepočítal s tím, že jako dostane ty sluchátka. Jsem mu říkala, že jako co když dostaneš jako úplně něco jiného, a tak jako no, nejsem si jistá, s čím teďka počítá. Každopádně teda tu taštičku zabalím do nějaký velký Zara tašky, aby ho to aspoň trošičku zmátlo na začátku. No a ty sluchátka, aby měl překvapko, tak ty mu dám do skřínky tady nějaký v kuchyni. A až dostane tady ten dárek a dort a tak, tak mu řeknu, ať mi podá talířky a... Takže doufám, že bude mít radost. Věřím, že jo, protože prostě nikdy nic nechtěl tak jako tyhle ty dvě věci. Nebo aspoň o ničem nemluvil tak často. Takže mu jdu teďka zabalit ty hodinky a nějak to tady nachystat. Tak a ty AirPody udám sem.
Já jsem zrovna zjistila, že mám sice 26 svíček, ale jenom 12 tady těch držátek. No, tak buď bude mít 12 svíček, což nevadí, protože aspoň to nebudu hodinu zapalovat, nebo tam ty svíčky jakoby zapíchnu, ale to je podle mě hrozná škoda ničit takhle krásný dort. Tak jich asi bude jenom 12. Ty ale proč dělají balení s 24 svíčkama a jenom 12 držákama? Může mi to někdo vysvětlit? Tak Vilda podle mě tak za půl hoďky přijede. Takže ještě běžím do zdraví výživy koupit tempeh k večeři a budu dělat bramborovou kaši, protože to je jedno z Vildy nejoblíbenějších jídel, tak to je jasná volba dneska na večeři. A no, jenom koupím tempeh, hned běžím zpátky, ať náhodou nepřijde domů dřív než já. Já dám pro jistotu ještě klíč do zámku. Kdyby náhodou Vilda přišel neohlášeně, tak ať se sem nedostane. Ať stihnu zapálit svíčky. Tak Vilda už se blíží, tak jdeme na to. Takže prostě 8 let paté. A tyhle ty už nebudeš nosit? Nikdy. 8 let. Bude mít, ne. 8, no, 8 let. Jako nějak normální zvuky, vy. No tak máš celý den na to si s tím hrát. Marketko, to jsou věcičky. Dáme si ten dortík? Dáme, ty cestěky? Mhm, tak podáš to líšky. Mám chuť na ten dort. No tak jdeme na něj, tak ho rozřízneš. Je to nabíječka, jasně. Jsem tak intuitivní. Krásné. Co? Talířky. Prosím. Teď se cítím špatně. Proč? Já jsem ráda. Ale jsem rád samozřejmě. No. Děkuji. Prosím. Ale víš, že o dárkách to není. Vím. Že tě miluji i tak. Mm-hmm. To miluju. Já tebe taky. Každý, když udělám bramborovou kaši, tak to končí takhle. Funny. To je hrozně divný. Tak my už si teďka jdeme jenom pustit nějaký seriál nebo film, na co chceš koukat? Na tebe. Co si pustíme? Nevím, Narcos asi.
Takže už dneska asi nebudu nic natáčet, už nebude co. A nějaký poselství musíš dát na závěr? To není závěr vlogu. Aha. Budeš ještě pokračovat. Ale závěr krásného dne. Tak ty dej nějaký poselství. Poselství je, že to není o dárkách. Když zrovna dneska jsem dostal největší dárky, co jsme kdy dala. No, nicméně to není o dárkách, je to o tom, abyste byli s tím, koho máte rádi. Veď? Hm? To já jsem. To je, jak jsem mluvil o Vánocích. No to je univerzální rada. To je rada do života. No a je to takový, mám smíšený pocity. Z 26 let? Hm? Skončily ti studentský slovy. Vlastně. Jsi stejně žádný nevyužíval. 26, už jako jsi fakt dospělý. Třeba nemůžeš šišlat. Muzes. Jo. Jo. No, takže už tady... To má 3 minuty 30. No, už tady sedíme a kecáme hodinu. Takže konec tvého narozeninového dne. A jo. Tak zase za rok. Zažil jsem i horší dny. Tak už máme sobotu ráno. Nebo ráno, už je jedna hodina. My jsme... Jsem nějaká mimo. A trošku mě bolí v krku, takže jestli mám divný hlas, tak to je kvůli tomu. Dali jsme si k snídani dort a já jsem si dala i ten chlebík, co nám včera dali v momu a byl úplně neskutečný. Asi nejlepší chleba, co jsem kdy měla. No a uvařili jsme si čaj a pustili jsme si vánoční film nějaký jenom na Netflixu. A venku prší, je hnusně, takže to bude dneska takový hygge. A my teďka jedeme kvůli rodičům na oběd. Máme s sebou Sofíka, nadšená jako obvykle. A po obědě pojedeme k našim a vidím to na sezení u krbu a čaj a musím stříhat vlog, který bych ideálně dneska chtěla zveřejnit, tak uvidím, jak to stihnu. Ale takový to nejhorší stříhání už mám za sebou, takže doufám, že už mi to nebude trvat zas tak moc dlouho. No, každopádně teda teďka vyrážíme. Co ty, oslavenče? Dobré. Spokojený. Jaký je druhý den? Jako 26 letý? Podzim, podzim. Přece jedním špatně, takový slabý. Kosti bolí, už tady. To přichází. Could never stop kissing, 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 kissing. Stop missing, missing, missing you. Can't stay in this place. Never did do things halfway. Let's get on with it, with it, with it, with it. No more late night calls at 2 a.m. No more breaking that promise, it won't happen again. No more sleeping in this bed for one more night. No more... Já vám chci ještě ukázat moji novou kulmu. Teďka mi ji objednávala. To říkal Grinch. Ty jsi koukala na Grinche? Aha. Teďka mi ji objednávala Markétka, moje kadeřnice. A měla by to být ta kulma, se kterou jsem si dělala vlasy na svoji svatbu. Ano. Cože? Je to moje belo. Je to moje belo? Já nevím. No, jak se do toho dostanu? A to říš mámě a tátovi. No jasně. Tati, ne. Je to moje belo, nebo na ně? To vypadá úžasně. Tak dobré ráno. Já jsem nemohla mluvit vevnitř, protože Vilda ještě spí. Každopádně my už jsme teda teďka zpátky v Praze. Vilda měl včera rodinnou oslavu, což jsou věci, které já jako nenatáčím, což určitě chápete. A večer jsme jeli domů a dneska vyrážím na snídani s kamarádkou. Jestli je něco, co fakt miluju, tak to jsou snídaně, takže se hrozně těším a hrozně se těším, až ji zase uvidím, protože jsme se neviděli víceméně od mojí svatby. Tak to bude určitě fajn. A no, teďka musím běžet na tramvaj. Jinak tohle je můj dnešní outfit. Kabát, svetřík Zara, džíny Topshop, boty Aldo a furla.
Nazdar, Sofíku. Jo. Tak už jsem doma, měla jsem úplně krásný ráno. A teďka si jdu uvařit kotel čaje, protože jsem totálně zmrzla už jenom z té cesty domů. Je tam fakt úplně neskutečná kosa. A musím teď dělat maily, musím začít stříhat vlog, musím natočit video. Nevím, jestli ho stihnu ještě sestříhat, uvidím. A tak. Takže budu sedět u počítače celý zbytek dne. No a já teďka stříhám tenhle vlog a zjistila jsem, že mám 3,5 hodiny záběru. Takže si myslím, že už není třeba natáčet dál. Myslím, že než to všecko projdu a než to sestříhám aspoň na tu půl hodinu, tak to bude asi docela sranda. Takže bych tady ten vlog teda rovnou ukončila. Mě tenhle ten týden čeká ještě pár docela zajímavých věcí, ale vůbec nemám čas ten vlog natočit a sestříhat, už mi to časově vůbec nevychází, co se těch videí týče. Takže když tak sledujte moje Insta stories, budu se snažit přidávat trošku víc tam, abych vás vzala sebou, protože jedu do Plzně a tak podobně. Takže určitě máte odkaz na můj Instagram v popisku a doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil, určitě mi dejte vědět do komentářů a dejte like, jestli se vám líbil a odebírejte můj kanál, jestli ještě neodebíráte. A já se na vás budu moc těšit zase u dalšího videa. Tak pa!